Sociální demokracie podala ústavní stížnost na zákon o církevních restitucích. Bohužel s tou naší ústavní stížností jsme u ústavního soudu neuspěli. A sociální demokracie podporovala vypsání referenda o církevních restitucích a hlasovali jsme pro příslušný zákon na půdě poslanecké sněmovny v době, kdy bylo ještě možné takovéto referendum uskutečnit o tom návrhu, který předkládala Nečasova vláda. Co budeme dělat po volbách, pokud proto sociální demokracie bude mít dostatečný mandát vůči církevním restitucím? Za prvé, zahájíme okamžitě jednání s církvemi o tom, jak snížit rozsah finančních kompenzací, které jsou poskytovány za nevydaný majetek v rámci církevních restitucí. Tam vidíme největší manévrovací prostor, jak snížit a zmírnit dopady církevních restitucí na veřejné rozpočty. Protože tady je potřeba si uvědomit, že počínají letošním rokem, už církevní restituce začínáme rozpočtově platit a v těch příštích letech to samozřejmě bude pokračovat. Za druhé, chceme okamžitě zpřísnit kontrolu vydávaného majetku, tak, aby nedošlo k tomu, že se bude vydávat majetek, na který církve nemají nárok. To znamená, že bude prolomena hranice 25. únor 1948. Za třetí, chceme udělat právní analýzu toho, do jaké míry by bylo možné o takové věci v referendu rozhodnout, protože potřebujeme mít právní analýzu. Je to zákon, který už platí, je to zákon, na základě kterého byly podepsány smlouvy mezi státem a církvemi, a bez právní analýzy není možné jednoznačně se vyjádřit v tom smyslu, jestli vůbec je takové referendum možné.